Toto video vás provede generováním facebookového příspěvku v aplikaci Brand Driver. Otevřete si sekci Nástroje a vyberte možnost Facebook a generujte texty pro reklamu a příspěvky na Facebook včetně grafiky. Klikněte na Facebook post. Vyberte si uložený brand, pro který chcete post vytvořit. Zvolte produkt, službu nebo projekt, který chcete komunikovat. Pokud máte možnost k dispozici, vyberte cílovou skupinu z uložených. V poli téma vyplníte, čemu chcete, aby se váš příspěvek věnoval, například Vánoce, Black Friday. Následně vyberte, jak dlouhou délku textu si přejete. Vedle si zvolíte styl textu. Nyní už vám zbývá kliknout na generovat výstup. Pro vytvoření grafiky k vygenerovanému postu klikněte na ikonu vpravo. Vygenerovanou grafiku si můžete zvětšit do náhledu nebo rovnou stáhnout. Nyní už můžete vytvářet facebookové posty levou zadní. Tak hurá do toho!